Tak, ahoj moji milí malí malíři, jsme se dlouho neviděli, ale abyste nezapomněli na naše krásné kreslení ve školkách, ve školách, tak si budeme dnes kreslit. Připravte si tušku, pastelku, voskovku, papíry. Nepřipravení? Já chvíli počkám, vy se připravte. Klidně zavolejte mamku, taťku, babičku, dědu a klidně mohou kreslit s náma. Budeme zase velmi jednoduše, jako jsme zvykli kreslit ve školce, ve škole. Je to o těch 4 let, tož jsou naši malí malíři. A jako první si nakreslíme obrázek kočičky. Doprostřed nakreslete kruh. Veliký kruh. Do toho velikého kruhu nakreslete puntík, čumáček. A ten čumáček takhle vykreslíme několika krouživými pohyby. Přikreslíme uši. Jedna střížka, druhá střížka, jedna větší, jedna menší. Aby nás kočička viděla, co budeme kreslit. Oči, mám se lekl, že tlapky. Takže oči. První kolečko, puntík. Druhé kolečko, druhý puntík. Máme oči. Budeme vykreslovat čumáček, pusenu a fousky. Z čumáčku spustíme krátkou čárku dolů. Přikreslete pusenu, oblouček, zhoupneme se na obloučku a přikreslíme fousky. Takové čárky na jednu a na druhou stranu. Má kočička tlapky nebo kopita? Tlapky, to je jasné. Takže pod hlavu kočičky nakreslete první tlapku, menší kolečko. Drápky nám nahradí krátké čárky. Druhá tlapka na druhou stranu. Přikreslíme zase drápky. Abychom získali bříško, musíme spojit obě tlapky k sobě. Čarou nebo obloučkem. A my ne, že jsme malíři, my jsme i kouzelníci. Jedním tahem nakreslíme tělíčko. U první tlapky začnu, obkreslím hlavu kočičce. U té druhé tlapky zabrzdíme, zastavíme. Tak, co nám chybí ještě? Ocásek správně. Takže malíři, takovouhle nudli a u zadečku zastavíme. Máme tady první kočičku. Další obrázek, malíři moji, bude pejsek. To známe i ze školky, někteří ze školy. Doprostřed nakreslíme kruh. Takže kolečko. Doprostřed kruhu nakreslete puntík, čumáček. Oči budou další dva puntíky. A jelikož to bude takový pejsek dalmatinek, tak vykreslíme kolem toho druhého oka takový flíček. Několika tahy. Obkroužíme puntík a přikreslíme uši. První lístek, druhý lístek. Máme dvě ouška a vykreslíme čumáček. Spustíme krátkou čárku jako u kočičky a obloučkem to takhle celé uzavřeme. Hlavu, ouška, očička, čumáček, pusena. Tlapky. Tlapky nakreslíme tak, že pod každé ouško nakreslete dva takové obloučky, takové dva malé kopečky a vlnovkou je spojíme. Máme tlapky? Bříško. Bříško nakreslete tak, že spojíme opět obě tlapky k sobě a tělíčko dokreslíme obloučky. Pod každé ouško ten oblouček schováme. Můžeme i bříško nakreslit. A něco nám tam chybí, co nám tam chybí, co má každý pejsek? Ocásek. Nakreslete za první tlapku oblouček a vlnovkou to takhle uzavřeme. Aby pejsek neměl hlad, nakreslíme mu misku. Miska bude brambora. Máte rádi brambory, že jo? Jasné. Tak, obloučkem to takhle celé
rozpůlíme misku ve 3D, přikreslíme jednu i druhou stranu, celé to spojíme, máme krásnou misku. A co má pejsek vlastně rád? Ranule, právě kostičku. My tu kostičku můžeme nakreslit ze srdíčka, které takhle prodloužíme do misky. A máme pejska. Další obrázek. Prasátko, jsme na dvorku, na farmě, na statku. Doprostřed nakreslete kolo, kruh. Do toho velikého kruhu nakreslete bramboru. Do brambory osánek, dvě malá kolečka, pusena. Oči. Důležité, aby nás prasátko vidělo. Kolečka, puntíky. Puntíky vykreslíme a dokreslíme ouška. Tak, máme tady ještě vykreslit osánek. Máme hlavu prasátka. Přikreslíme kopítka. Pod hlavu prasátka menší kolečko. Do kolečka vkreslete dvě střížky. Bo dvě šikmé čáry. Druhé kopítko na druhou stranu. Dvě střížky, bříško, jasné, spojíme. A jako u kočičky obkreslíme hlavu prasátku, takhle. Výborně. A oblouček zakončíme u kopítka druhého. A nahoru přikreslete zakroucený ocásek a máme prasátko. Další obrázek malíři je zajíček. Na pravou stranu si nakreslete vajíčko, hlavičku. Přikreslíme uši, veliké listy. Ty listy v polovině rozpůlíme. Přikreslíme do poloviny vajíčka puntík, čumáček. K čumáčku fousky, pusenu a oči. Kolečka, dva puntíky. Těličko bude bublina. Nakreslete bublinu, ocásek, obloučky a předkreslíme si zadní tlapky, ale půjdeme dopředu a nakreslíme přední tlapky. Něco jako dva takové listy, dva listy dozadu, krátké čárky a máme tlapky. Co má rád zajíček? Mrkvičku. Velikou mega mrkev na celý týden. Obloučkem to spojíme, přikreslíme listy, čáru, oblouček a takhle vykreslíme listy u mrkvičky, kterou si takhle vyzdobíme a máme zajíčka i z mrkví. Tak malíři, poslední obrázek, včelka. Nakreslíme si na pravou stranu, polovina výkresu, napravo hlavu, menší kolečko. Přikreslíme nosánek, malé kolečko. Oči, dva takové puntíky a pusenu. A dokreslete vykadla, obloučky, kolečka. To už umíme ze školky, to je jasné, to si jenom zopakujeme a někteří noví malíři si to aspoň s náma takhle naučí kreslit. Těličko, bublina a žihadlo, šipka. Tak, celou včelku si teď vyzdobíme pruhovaným pyžamem. Takhle. Obloučky, které potom prosím malíři vykreslete černou pastelkou. To bude chvíličko žluté. Tak. Včelka se pohybuje tak, že létá. Správně. Křídla. První lístek rozpůlíme, vykreslíme. Druhé spodní křídlo rozpůlíme, vykreslíme. Včelka nám letí. Aby nám opravdu letěla, dolů nakreslete kopce a nahoru sluníčko, aby nebyla včelce co? Zima. Právně. Takové sluníčko mě naučil kreslit pan malíř Miloš Esvrbá. Máme poslední obrázek, včelku.